Ahoj, já vás vítám u Let's Play na hru Papers, Please, nebo u Let's Play, u takové série Papers, Please. Je to indie hra, kde kontrolujete občanské průkazy a podobně, abyste mohli pustit lidi do města. Je to bomba, je to fakt bomba, takže se na to rovnou vrhneme, nebudu zdržovat. Hra funguje vlastně ve dnech, takže my hrajeme teďkon z první den a prostě to tak pojede dál, musíte živit rodinu i. Je to teda indie hra a je to fakt pecka, takže se na to vrhneme. Jsme vlastně ve městě, tyve, teď nevím, Artostka. Families reunite, no a teď už začátek je fakt jednoduchý, jo. Takhle ta hra vlastně vypadá, je to pixelovaný, je to bomba, ale je to pecka, upřímně. Takže, welcome to a new position at Gresin border checkpoint. Jsem entry restricted a Toscan citizen only. Takže teďkonc musíme pouštět jenom lidi z Artosky. Takže jdeme na to. Ahoj chlape, ty jsi pěkný teda. Jsi z Artosky, tak ukáž. 1,7 vejška, počkej, to tu vlastně není. Mail. Expiration date. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře, takže ho povolíme. Takže vlastně takhle to jenom funguje, ale pak se ta hra víc to stěžuje pořád a je to fakt pak těžký. Takže ty jsi odkud, ty jsi z Imporu. Já si to otevřu schválně, ať mu můžem takhle. Já tu ještě nemůžu, takže vlastně Artoskan citizen only, takže jenom denied. Tak a čau. Já ještě nemám tu funkci tady dole, to uvidíte v budoucnu, tu funkci. A this is Republia. I have waited this damn line since 4, I hope it was worth it. Nope! Nebylo! Unbelievable, tyhle já neumím číst dokonce ani už. Je to taká oddechová hra. Ježiš, ty máš růžovou kapucku. Republia, taky ne, smůla, čau. Tebe mě to jde. No tak on začátek je jako lehký, jako hodně, jo. Ale pak to teda přituhuje, už kontrolujete jedno chlapa třeba 30 sekund prostě. It was a mistake to open this checkpoint. Nope. Pak tu jsou i teroristi, jakože napadnou tuto celý, to je taky pecka. Tak ty jsi Sartosky, jsi muž, expiration date dobrý, narození dobrý, čarovka Tomas. Vypadá to dobře. Tak jo, chlape, dáme tě. Můžeš dovnitř. Doufám, že jsem neudělal žádnou chybu tam, ty vole. Já jsem nečeknul to. Sex, jaký má. Nevadí, vypadlo to dobře. Takže ty jsi z Imporu, smůla. Čus. Artoska only. Je. Tak, pojď. Nevím, jestli vám tam nevadí ta velká myš. Expiration day 12. mail. Frantovský Vladimír, vypadá to dobře. Impor. What? Já jsem si překlik na plochu. Sorry. Denied, sorry. Ještě si to rychle takhle to? Tak, dobrý. Tak, pojď. Ani jednu chybu jsem udělal. Za chvilku to končím, můžete vidět. Vždycky pracujem do 6. Artoska, female, dobrý, vypadá to dobře. Narozena 48. Proč jsem to udělal? Ale! Tak. Běž, rychle. Ať za tebe mám ještě penízky. Come to 6 a.m. tomorrow. Tak. Tady můžete vidět. Všichni jsou OK. Takže první den jim nedáme teplotu, protože musíme střádat co nejvíc peněz. Ono se to pak jako fakt uvidíte sami, je to pak těžký. Takže tady jsou achievementy nějaký. A tady máme prostě, jestli jsou v pohodě, manželka, syn, tchýně a strejda. Takže takhle, takže jim nedáme teďkonc teplo, jdeme na to. A vždycky je důležitý číst si ty novinky, protože entry restriction to relax, admit foreigners. Dobrý, vypadá to dobře, tak walk to work, jdem pracovat. November 24th, jdeme. Tak,
You were checked from today, foreigners with valid passport are permitted to enter. Deny any entrance without registration information. Dobrý. Už máme inspect modu to, no, přesně to jsem chtěl. Takže co musíme? Passport a documents must be current. Dobrý. Tak můžu pouštět i ty... Check out passport information carefully for this purpose. Passport. Jo, to vypadá, že jo. United Federation, female... female... Shinglanton, já se radši kouknu. Shinglanton, jo, to vypadá dobře, takže ji pustíme. Ty vole, zase. Approved. No doufám, že si můžu i další teda. Asi jo, dobrý, takže jo. Antegria 4. No jo, ty už máš expiration, sorry. Sorry chlape, this document has expired. Oh. Smulička, nemůžeš. Máš to prošlý. Čus. Jo. Oh, pankáč. Adam Gicha. 6.4.1984, mail, Gropovič Jan. Republika, Boston, to vím, že tam je. Ty, no já se radši kouknu, já si myslím, jestli bylo. Republika, jo, Republika. Boston, jo, dobrý. 1951, Gropovič Jan, obrázek. Dobrý. Se nevěděl chluku. Je. Tak. Jde nám to tím docela dobře. Papers, please. Artoska. 30. Dobrý mail. Volkov Mikolaj. Jo. To vypadá dobře. Jo. Finally. Hej, držu bu, jo? Taky se tě mohl zamítnout. Papers, please. Tam je, myslím, že dá ještě jeden papírek. Glorin, Samson Durany, Samsa Durany. To existuje. Odkud je? Antegria. Antegria. Glorin, Glorian. Ha? Bitch. Kula. No, I understand. Sorry. Nemůžeš prostě jít dál. Budem drsný. Budem drsný prostě. Hello handsome, you look bored. Jo, tam jde papírek, no. I don't give a shit. Female. Artoska. Bautra. Arzeny. 1955. Čech Honor. Čech Honor. Čech Honor, dobrý. Tak jo. Pohodě. Když dáte omylem tu špatnou, tak už to bohužel nejde přepsat. Prostě jak dáte tu první, tak smůla prostě. No. Papers, please. Palmičniko, mail, Eastern Grasslin, Artoska, to tam bylo? What? Aj? Tady máte prvního teroristu, no. Proč nestřílíš? Takhle jsou tu teroristi, no, někdy. A takhle to přesně skončí, no. Takže jeden den v hajzlu. Ale my máme hodně peněz, protože jsme si šetřili i od minule. Tak, ještě nám zbyde 15 cold. Takže jim dneska nedáme jídlo, ale dáme jim teplo. Musíme šetřit hodně, hodně. Terrorist strike, takhle slik. More guards, more security. Takže máme víc to. Víc sekuritáků. Máme dva, mám dojem. Nebo tři? Tři, čtyři dokonce, ty vole. Tak, entry for non-signature is not related, are foreigners required valid entry ticket. Tak, potřebuju všichni entry ticket. Ještě kouknu sem. Enter must have a passport, a documents must be current, foreigners required entry ticket. Dobrý. Tak, pome. Další den. Čau, ty jeden Vietnamči. Teď už se tady musí
25.11.1982, dobrý, female, Lauer Ivana, 84, Obristán. Obristán. Rychle. Obristán, Lorndas, dobrý, ta vypadá dobře. Tak, čau, jdi. Pak je musíte i prohledávat, jako když jsou nahý a prostě si nemají na sobě přilepou bombu. Antegria, takže ty nemáš entry ticket, bitch. Nečkej. Tady, tak. Někdy je i zapomenou dát, jo, takže to se taky musí kontrolovat. Saint Marmero, mail. Antegria Saint Marmero. Marmero. Já už si to fakt radši kontroluju, protože Antegria Saint Marmero, protože vždycky jsem dělal chyby v těch městech. Tak. Můžeš jít. Jsi v pohodě. Tady mi to vlastně i měří, to jsem si nevšiml. 58 kg. 25.11. Nepotřebuju, dík. Romeo Ava, female, 1998, impor, NKO, tyve to nevím, jestli tam existuje NKO impor.